Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu se pokusíme vykrást úplně všechny banky v GTAčku. Takže když se podíváme na mapu, tak si můžeme všimnout, že v GTAčku těch bank není vůbec málo, konkrétně ve městě máme 1, 2, 3, 4, pak máme jednu tady na dálnici a poslední šestá banka se nachází tady v poušti, takže dneska budeme mít celkem co dělat, no a to všechno se pokusíme stihnout za 24 hodin. Takže právě teď je přátelé 8.45, takže v 8.45 dalšího dne tady ta challenge končí, no a uvidíme, jestli jsme zvládli všechny ty banky vykrást a schválně kolik dolarů ze všech těch bank ukradneme. Jinak dneska moji kolegové opět Trevor, opět Michael, podobný video jsem točil už na jaře, ale tehdy jsem vykrádal úplně všechno, co se mi připletlo pod ruku, tím pádem tam byly nějaký vykrádačky domů, bank, obchodů se zbraněma a tak podobně. Dneska se budeme specializovat jenom a pouze na ty banky. Ještě si tak jako vzpomínám, že nechci dělat tu samou chybu jako minule, protože minule jsem si samozřejmě vzal Trevorový auto a pokud si správně vzpomínáte, pokud jste to video viděli, pokud ne, máte ho tady vpravo v kartě, takže se na ní můžete prokliknout, ale pokud jste ho náhodou viděli, tak si vzpomínáte, že Trevor nebo ten, kdo mi seděl vzadu na té korbě, mi neustále v jednom kuse z té korby padal a když po vás jde jako 5 hvězd hledanosti a svat a všechno, tak to není úplně vhodný. Nicméně dneska jsem se poučil, dneska máme tady 100 bílý Franklinový auto, no a pojďme teda k první bance. Já se podívám schválně, která banka je nejblíž a koukám, že to je pravděpodobně tady ta, takže pojďme se tam dát checkpoint, no a vykrádeme jako první banku tuhle, dáme asi všechny čtyři v tom městě, pak se vrhneme na tu na dálnici a jako poslední v dnešním videu si samozřejmě dáme tu v té poušti. Tak jo, jsme tady a mě zajímá celkem, co všechno dneska ukrademe, protože mimochodem mod máte klasicky v popisku videjka, ale už v minulosti se mi z této banky povedlo ukrást diamanty, nějaký šperky, zlato, peníze, anebo nějakou jakousi obálku z deposit boxu. Tak mě celkem zajímá, co všechno dneska vykrademe. Tak hoši, ale vytáhneme zbraně, já se podívám konkrétně, co máte za zbraně, hele, ten má, Trevor má, koukám, že mikro SMGčko a Michael ten má teda nějaký, nevím tomu AK-47, tak já si vezmu něco podobného, já si teda vezmu tady karabinu a pojďme teda vykrást první banku v dnešním videu. To funguje tak, že k ní přijdete, zmačknete klávesu E, abyste vlastně zahájili krádež tady té banky, no a jdeme na to. Takže další, všichni ruce nahoru, na zem, tak klidu. A co teda teď musíme udělat je to, že všechny kamery v této bance musíme zneškodnit, aby tady samozřejmě policisté neměli záznam. No a já přemýšlím, že to asi do budoucna budu dělat tak, že všechny tady ty kamery odpálím C4, protože to bude jednodušší, než tady střílet všechny ty kamery, kterých je tady několik, je tady asi 4 nebo 5, tak to bude docela nadlouho a mě dneska docela tlačí čas, jako čekat se mi úplně nevyplácí. Každopádně, hele frajere, makej, pojď, šup, hoši, co vy tady kryjete teda vchod, OK, nemám nic proti, kolik máme jinak hodin, máme přátelé 11.16, už je skoro poledne, máme tady nějaký 3,5 hočky, co se teda tady s tím momentálně tady patláme, což jako je docela hodně, když to spočítáte. Tak máme ještě dalších 6 bank, což je pak teda 6×3, to je 18, jakoby asi by to mohlo stačit, nicméně teda teď musíme se provrtat do toho deposit boxu, což je vlastně to poslední, o čem jsem před chvílí mluvil, ta poslední možná krádež, no a funguje to vlastně podobně jako v GTA Online, možná trošku jednodušeji, že ten vrták vlastně nemusíte nechat, než se ochladí, ale můžete prostě vrtat v kuse a nic se vám nepřehřeje, což je super, no a mrkejte se na to, jsme tam. Tak jsem teda zvědavý, kolik vykrademe, ukradli jsme nějakou obálku a je tam teda 645 129, což je teda upřímně nic moc, ale tak furt lepší něco než nic. Hoši, teda bereme zbraně, kde vy jste? Já vás popravdě nevidím, vy jste možná pak šli za mnou, každopádně policisté dorazili, tak pojďte rychle nasednout a mizíme odsud. Přemýšlím, asi to udělám tím nejvíc srabáckým způsobem a to bude to, že se pokusím dostat do tunelu, protože víme, že v GTAčku, pokud se dostanete do tunelu, tak tam ty policajty nahned ztratíte, no a to je přesně to, co my dneska potřebujeme. Takže pojďme směr tunel, ovo, před náma. Takhle toho máme, řidiče ještě jednoho, jo, super, hoši, pěkně jste mi pomohli, dobrá práce. Jak vy tady vůbec sedíte, je někdo vedle mě, wow, Michael, ok, buď opatrný, prosím tě, jsou zbraní, jsem tady přímo vedle tebe, to poslední, co bych chtěl, je přijít vo hlavu. Ale zatím to vypadá jako dobře, hoši, spolupracuju, já si myslím, že jsme dobrý tým, no do prči, teď se mi to moc nepovedlo, ale
to důležité je to, že tunel je tady kousek a obrovská výhoda je ta, že i když vás vidějí, což teda momentálně nevidí, po něm pátraj, tak i kdyby vás viděli zajet do tohle tunelu, tak oni jsou naprogramovaní tak, že sem do tohle toho tunelu nemůžou a tady je prostě vždycky ztratíte. Jinak asi bychom si mohli dát ještě jedno pravidlo pro tu dnešní 24 hodinovou challenge a to je to, že nesmím opravovat ani nějakým způsobem měnit vozidlo, dokud mi nebouchne. Tím pádem tady tohleto bílý Franklinovo vozidlo budu používat tak dlouho, dokud buď, jak říkám, mi nezačne hořet, a nebo mi prostě propíchnou všechny čtyři pneumatiky. Tak hoši, jak se máme, hele Michael, díky, vypadáš, ty jsi s tím spokojený. Jak je na tom Trevor, no ten nevypadá úplně nadšeně. Každopádně přátelé, první loupež dnešní videu je úspěšně za náma. Viděli jsme si teda, nebo ukradli jsme 645 129 a dalších 5 bank nás právě teď čeká. Já se podívám na nějaký velitelský čas, právě teď je 12.49, takže přibližně 5 hodin nám trvá vykrást jedna banka a ujet policii. Když tak počítám 6x5 je 30, což nám nevychází, my na to máme pouze 24 hodin, takže si musíme trošku víc máknout a zrovna hele, jedna banka je takhle kousek od nás. OK, pojďme teda pro tuhletu. Tak ale jsme tady brzdí. To proč to auto mi popravdě lidi nebrzdí, takže asi hádám, že další loupež nebude až tak úplně procházka růžovým sadem, jak si myslím. Tak opět teda všichni na zem, ruce nahoru. Já tam hodím C4, sem hodíme C4. Tak tím bychom měli všechny ty kamery odpálit. Tak ještě tady jedna a ještě jedna nám tady přežila. Tak tu si taky odstřelíme, to nám, si myslím, že koupilo třeba dobrých, já nevím, 30 vteřin. Tak ženská, dělej, pojď, makej. Hoši, opět si prosím vás vezměte tady vchod a frérko, prosím tě, přidej, žij to trvá, dělej, no tak prosím, jak, já nevím, jestli to vždycky bylo tak pomalý, nebo se mi to zdá, protože mě dneska tlačí čas, ale přidej, šup, to je teď opět deposit box, no beru, i když minule z toho teda moc peněz nebylo, ale je to rychlejší, to rozhodně rychlejší, než jít vykrást nějaký, dejme tomu, zlata, peníze nebo diamanty, protože u toho musíte reálně jednu cihlu po cihle nebo jeden pek po peku nebo jeden diamant po diamantu házet do té tašky a to vám vždycky zabere takovou minutku. Přitom tady to prostě jenom zmáčknete levý tlačítko myši, on to odvrtá sám a dejme tomu za nějakých 20 vteřin máte prachy. Jenom je trošku horší, že máte trošku míň peněz než z toho zlata a tak podobně. Tentokrát máme milion, dobrá hoši, pojďme, jdete za mnou. Hoši, no takhle, já to nemám celý den, pojďte, šup, poldové dorazili, máme teda milion tentokrát, což je super, ale tamhle už jede jeden, tak já ho zkusím takhle trochu zbrzdit, no jo, trošku se mi to povedlo, ale jo, máme ho, super. Tak a mizíme odsud, přátelé, vypadá to dobře, kolik máme, máme 14.04, takže nám to trvalo nějakou ani ne hodinu, tak jako GTA času, tak to je super, to je paráda. Přemýšlím, jestli opět srabácky zajedu do tunelu, ale to asi není tak zajímavý, že jo, tak pojďme teda pro jednou se zkusit těm policistům ztratit, ale mrkněte se na moje auto, já už nemám reálně levý zadní dveře. Wow, tak co teď budu dělat, možná tady staveniště, vezmu to na staveniště, tak opla, ok, hlídka před náma, tak pojďme to vzít tady pod ten most, jo, já vím, přátelé, nebudeme využívat tunel, ale využijeme tady to podzemní parkoviště, jo, tady, a pojďme to vzít takhle za tady ten sloup, a nemuseli by mě tady vidět, protože mrkněte se na mapu, všichni zatočili doleva, kromě teda jednoho, ten mě za chvilku možná uvidí, tak když se už skrčíte, skrčte se prosím, skrč se, no tak. A teď projel a nevidí mě. Super, možná ještě tady ty dvě hlídky, pokud náhodou se nerozhodnou prozkoumat garáže, tak by to mohlo být v pohodě, ale vypadá to hodně v pohodě. Jo, jsou za náma bomba. Takže přátelé, ano, je to tady. Takže druhá banka úspěšně vykradená. Ukradli jsme teda 1 112 000 dolarů a máme přátelé další banku kousek od nás. Paráda, to nám krásně vychází. Krásně šetříme čas, máme přátelé 14.50, to je úplný čas zadarmo. Ruce nahoru, všichni na zem. No tak ženská, jdi na zem. Tak ale jedna kamera, druhá kamera. Tak já se tady schovám. A Gčko, super, máme jí. Jedna kamera tady. Tak opět to odpálíme a bum. A pak ještě dvě tady, jedna, druhá, paráda, tak opět, ale to bylo dneska rychlá. Pojď frérko, pojď, makej. Ona ví, že se s tím dneska nepářu. Tak paráda a pojďme, hele, collect the cash, tentokrát teda bereme peníze. Tak posledních pár balíčků, máme tam něco málo přes milion, takže nějaký 1 250 000 tam cca bude. A poslední balíček, no byl jsem skoro blízko, 1 224 000, super. Pospěšte si, sedej, makej, tady jako nejste dneska na dovolený, dneska tady jste kvůli práci a poldové nestihli dorazit. Tak pojďme toho využít, tak kam mi to vezmeme, doprava, doleva rozhodně ne. Vypadá to, že jsem přišel nebo nepřišel o pneumat, ne, je dobrý, ale mám všechny pneumatiky, to jsem potřeboval a policisté po mně už začali pátrat. Wow, to nám všechno hraje tak krásně do karet, můžu tudy, nemůžu, aha.
prčit. Aha, tak jak já se tady schovám? Jo, tady už to vidím. No, už to vidím, nevadí. Tak schováme se tady pod most jako bezdomovci. Vrtulník si může utřít nos, ten nás tady neuvidí. No a pohoda, přátelé, vypadá to, že další banka dopadla celkem dobře a můžete mi schválně napsat, za jak dlouho jste třeba vy zvládli vykrást všech 6 bank v GTAčku, anebo kolik jste celkem ukradli, protože mrkejte se, já už mám necelý 3 miliony dolarů ze 3 bank, takže počítám kolem toho milionu na jednu banku, takže těch 6-7 milionů bych v dnešním videu mohl ukrást úplně v pohodě. Tak, čtvrtá banka je tady u Beverly Hills, dobrá, to nám chvilku potrvá, to jsou 2 kilometry, tak pojďme tam dát střih a každopádně my makáme. Tak přátelé, skoro jsme u banky, já makám, co mi síly stačí, kolik máme hodin, máme přátelé, 17.08, což čas je takovej, no máme ještě nějakých, dejme tomu 14 hodin na ty 3 banky, což je pohoda. Tak vezmeme si tentokrát jinou pistoli s tlumičem, schválně jestli spustí policajty nebo ne, když mám tlumič. Vypadá to, že, ok, hele přátelé, tlumič to teda neřeší, poldy to teda vlastně tady ten mod spustí každopádně, i když máte tlumič, i když ho nemáte. Tak ještě tady ta kamera, bylo by samozřejmě lepší, kdyby mi moji kolegové samozřejmě jako víc spolupracovali a mezi tím, co já tady střílím ty kamery, tak oni mezi tím hrozili tomu bankéři nebo té bankéřce, což bohužel takhle nefunguje, ale to vůbec nevadí. Tak a schválně, co to bude tentokrát. Dvakrát jsme měli deposit box, jednou jsme měli vlastně cash neboli peníze, tak nám zbývají diamanty, šperky anebo zlato. Tak jsem schválně zvědavý, ženská, ale prosím tě, přidej, to by to trvá, ty se s tím pářeš. Tak konečně, a co to bude tentokrát, a je to opět deposit box, já si srandu. Tak přátelé, poslední zámeček a jsme tam, super, tak schválně, kolik to bude tentokrát. A vytáhni tu obálku, kolik tam bude, prosím, něco přes milion a je tam, 829 tisíc, nic moc, hoši, každopádně, pojďte ven. Tak to byla čtvrtá banka, což je důležitý, zbývají nám poslední dvě banky a policie nikde nikdo, toho musíme nutně využít, hoši, kde pak jste? Pátraj po mně, no tak pojďte z té banky. Tak super, nasedli, bomba, to jsem potřeboval, no a pojďme na to, takže opět musíme policii zdrhnout, což teda opět by snad neměl být problém, nejezdíme tam. Tak já přemýšlím, kudy to teď vezmu, protože musím počítat s tím, že moje auto není v úplně dobrý kondici, mrkejte se, to vypadá hrozně. O, super, to jsem potřeboval, přátelé, to jsem potřeboval, hele, jedna hlídka před náma, bomba. Je tady někde vrtulník, vypadá to, že není. Tak já to vezmu tady na pláž, můžu, jo já nemůžu, tudy nemůžu na pláž, super. Tak já to vezmu každopádně tudy, OK. No a na pláži bych snad měl být v pohodě, tady by snad na mě neměli dolejhat. Já to možná, já to vezmu ještě sem po ten most, jo, tak to je super, přátelé. Tak co, hele, nad náma hlídky se tam zastavili, no to je pecka. Nemohli jste si vybrat jiný místo, kde se zastavit, než přímo u mě, vonde. A do prčic, viděl mě, to jsem přesně věděl. No a bohužel přišel si pro smrt, protože Trevor a Mike, ty se s váma nepářou, no tak bude muset vybrat trošku jiný místečko, přemýšlím, kde já se jim tady zase schovám, to byla skvělá schovka pod tím mostem, jenže blbý je to, já jsem nevěděl, že on se tam zrovna půjde podívat. Tak hele, jedna hlídka jede po pláži tamhle vzadu, ale blbý je to, že se tady naspavnuje vrtulník, tak jsem v háji, hoši, vystupujem a zkuste prosím nestřílet, já se tady pokusím někde schovat, kdyby náhodou po mně vyslali vrtulník, tak hoši, ale pojďme se tady takhle skrýt u té budovy. Tak kde jste, ale jdete za mnou, vypadá to, že jdete, hlavně prosím vás nestřílejte, jo, to je teď jako momentálně to, co po vás nutně chci, potřebuji, abyste nevystřelili ani jeden náboj z té vaší zbraně a dopadne to dobře. Tak hele, ne, Trevore, kam jdeš, zůstaň tady, nic nedělej, pohoda. Yes, přátelé, dali jsme to, bomba, čtvrtá teda banka, úspěšně vykradená, ukradli jsme teda jenom 829 tisíc, ale to vůbec nevadí, protože tady máme další banky a pokud se nemýlim, oni zavírají v 9 hodin, aha, tak to reálně asi nestíháme, hoši, nasedáme, já mám takový pocit, že v noci ty banky jsou zavřený, tak co, stihnul jsem to, beginner dober, jo, paráda, přátelé, stihnul jsem to, ano, tak minimálně ještě jednu banku stihneme, tak ale všichni opět na zem, pohoda, tak hele, tam, jo, počkej, kruci, já mám molotov doprčit, to jsem nechtěl, rychle, kde je sticky bomba, tak hele, jednu sticky bombu tamhle, druhou tady, tak ale jednu hodíme takhle sem, no a poslední sticky bombu samozřejmě umístíme na tuhle tu kameru, no a hoši, pojďte dál od toho, protože tady bude jako výbuch reálně,
Tak pojďte dál, nechci, aby vás to zranilo, hoši, pojďte, já nevím, jestli udělám to něco. Vypadá to, že jsou v pohodě, aha, dobrý. Tak hoši jsou s tím v pohodě. Tak frajere, hele, pojď sem, prosím, no doprčit, a já hořím. To jsem neudělal dobře, proč jsem tady kruci házel molotov? Tak hele, frajere, prosím tě, pojď, nic nemačkej, dělej. Tak je teda hezký, že jsem dorazil hasiči a půl doby nikde, což je jako docela vtipný. Ale každopádně potřebujeme vykrást pátou banku v tomhle videu, frajere. No, já to dělám sám, nedá se nic dělat, potřebuji to udělat co nejrychleji. Tak vytáhni si tady ten počítač, naťukej to tam. Tak co to bude tentokrát? A diamanty, nepovídej, no tak super, tak aspoň si z toho vyděláme. Tak ale pojď Franklin, naházej tam do té tvojí tašky ty diamanty. Za kolik to bude? Prachy byly za 1 200 000, depozit byl celkem za nějaký asi 2,5 milionu tuším. A diamanty by reálně měly být úplně nejvíc a je to za 1 800 000, paráda. No tak hele, jako banka se hned opouští mnohem lépe s 1 800 000 dolary než s nějakýma usmrkanýma 200 300 000. Tak hoši, nasedáme a pojďme teda směr poušť a tam si dáme poslední, startuje to, jo startuje, už jsem celý, že mi to nestartuje, a tam si dáme teda poslední banku v dnešním videu a já ani nesvítím, no tak to je paráda. Tak ale přátelé, auto přestává být pojízdný, mrkejte se, mám takový pocit, že mi prostřelili všechny pneumatiky, které mi vůbec prostřelit mohli, ztratím ho, yes, on mě neviděl, bomba, nemám ponětí přátelé, nemám ponětí, kde se právě teď nacházím, jedno vím jako jediný, nade mnou je vrtulník, tak hoši, stihneme to sem do tohle podchodu, prosím, to musím stihnout, jsme tady, ok, jsme tady, vrtulník by nás tím pádem neměl zahlídnout, pak je druhá věc, zase to, aby vlastně frér nevystoupil a nešel se do tohohle toho kanálu, nebo co je přesně tady ta stoka, podívat, a tady by nás objevil a neobjevil, to je paráda přátelé, 1 800 000 a moje auto jede doslova na rávcích, mrkejte se, jak to tam úplně pod náma jiskří. No super, tak já se teda pokusím vyjet tady tu horu, jako auto zatím jede, jo, ale nevím jako jak daleko dojede, každopádně hoši vystupujeme, tohle je přesně ten čas, kdy je na čase se teda vyměnit auto. A momentálně jsem na nějaký polní cestě. Super, tak tady asi reálně neuvidím žádný auto. No a pojďme se vydat k nějaký civilizaci a pojďme najít nějaký auto. Hoši, máte tady prosím auto, nějaký čtyřmístný ideálně, ale vypadá to, že tady, jo, super, máme to, tady je cesta. Tak frajere, prosím tě, vystupuj, doprčit, já ho netrefil, já jsem hlupák, tak zkusíme to ještě jednou. Tak já si vezmu pro jistotu tu snajperku, tak hopla, máme ji, super. Tak hoši, pojďte za mnou, kolik je vůbec hodin, máme čas do 8.45, je 3.36, což mám nějaký, dejme tomu 5 hodin ještě. Tak teoreticky by to mohlo stačit, je to čtyřmístný. No, krásný východ slunce v GTAčku a já se tady snažím ujet dvou hvězdám, místo toho, abych alespoň zdrhal s nějakým loupem z banky a proti 5 hvězdám, ale opět mě hledaj, super. Tak zpomalíme, zastavíme někde tady u té banky, protože máme celkem dobrý čas, máme přátelé 5.20. 5.20 je super čas, máme teda 3 hodinky na to vykrást tu banku a případně jim i ujet. Tak doufejme, že to stihneme úplně v pohodě, ale to všechno záleží na tom, kdy mě tady ty policajti přestanou hledat. Tak hoši, jste připravený, jdeme teda vykrást poslední banku v dnešním videu, zatím jsme ukradli 5 610 087 dolarů, tak jestli to teda zaokrouhlíme na nějakých těch 7 milionů, tak si myslím, že dnešní video bude úspěšný a jdeme na to. Tak počkej, mají otevřeno nebo nemají? Jo, počkej, já vlastně musím zmáčknout Ečko, že jo? Ano, už otevřeli, přátelé. Tak opět na zem. Tak BRGRSHT, co to je? Jo, Burger Shot, už to vidím, Očko, Tečko, dělej, Tečko. Jsme tam. Tak pojďme, co to bude tentokrát? A opět deposit box, super, to jsem nechtěl. Takže dneska jsme teda měli všechno, kromě zlata. Takže bohužel dneska jsme náš zlato štěstí neměli a vypadá to, že z deposit boxu nebude ten milion, bude míň, hádám. Takže něco po těch 7 milionů jsme vydělali nebo ukradli, tak jsem schválně zvědavý, kolik třeba ukradnete v tady tý challenge vy, ale otázka teda, jestli to pořád ještě stihnu, je možný, že se mi to ještě nepovede, kolik je hodin, 6.25, 2 hoďky, hele přátelé, 2 hoďky, to bychom snad měli dát v pohodě, kolik tam je peněz, 900 tisíc, ale necelý milion, to je dobrý. Trevore, sedej, trvá ti to, ok, jo, je tam, tak počkej, jaký je čas, ale 6.40, přátelé, 6.40, přesně 2 hodiny na to tady těm policistům ujet, a já si myslím, že tady tímhletím offroad SUVčkem by to neměl být zase až tak velký problém. A už mě, přátelé, už mě hledají, oni to normálně ví, oni mi to usnadnili.
Tak, kudy to vezmeme teď, ale doleva, doleva tady nějaký obydlí, tak pojďme to tady vyjet, hopla. OK, tak kudy teď, přátelé? Asi směr vězení není úplně správná cesta, ale momentálně teď se chytám úplně každý díry, která se v GTAčku momentálně naskýtá. A stihneme to, stihli, počkej, vrtulník, tamhle. Vypadá to výborně, jaký je čas, přátelé, 7.29, že bychom to stihli pod 24 hodin, nějakej, dejme tomu 23 hodin, to by bylo paráda. Mají na to 10 minut herního času, takže nějakej, dejme tomu 15 vteřin. A je to tam, přátelé, 7.38, takže necelých 23 hodin nám trvalo, abychom vykradli všech 6 bank GTAčku a celkem jsme si teda vydělali 6 525 875 dolarů. Tak jo, přátelé, to bude teda všechno z dnešního celkem výživného videa. Díky Michaelovi i Trevorovi za spolupráci, no a já se budu těšit u dalších videí, mějte se krásně a zatím zdarec.